Dobrý večer, dámy a pánové, jmenuji se Radim Gábor, pracuji na pozici referenta pořizování územněplánovacích podkladů, což je takový složitý název územněplánovacích podkladů provádek pro tu územní studii a podobné dokumenty. Já pan místostarosta byl natolik pečlivý, že vyjmenoval vše, co by se k tomu po té technické stránce říct dalo. Doplním za sebe následující. Řeknu několika větami, co územní studie je, co znamená, co se od ní dá očekávat, co se od ní v žádném případě očekávat nedá a ani to nemá smysl od ní očekávat. A možná doplním ještě nějakou drobnost, na kterou si snad vzpomenu. Takže územní studie je nástroj pořizovatele, což je můj odbor, na kterém pracuji na magistrátu. To je odbor, který přijímá změny územního plánu, věnuje se územnímu plánování i v jiných aspektech, například právě pořizování třeba plánů regulačních nebo územně plánovacích podkladů, jako jsou právě územní studie. Územní studie je nástroj, jakým si pořizovatel, tedy ten úřad, rozmýšlí svou další práci s územím města. Územní studie mohou být dvojí. Mohou být buď územní studie pro rozhodování, to znamená, jsou to územní studie, které se postaví před barvičky územního plánu, řeknou si, pokusíme se vymyslet to město na podkladě stávajícího územního plánu a trošku víc dopodrobna. A potom existuje územní studie druhého typu, a to je územní studie pro změny územního plánu. Jelikož víte sami, kolika změnám územní plán sám podléhal v minulosti, bylo mu to často vytýkáno, vlastně, že se říkalo, že to je dosti nedokonalý dokument, který vlastně těmi častými změnami dokládá, jak byl vlastně vymyšlený rigidně a nepružně, tak právě tomuhle tomu má odpomoc také kromě jiného právě nástroj na územní studie, tedy možnost zamyslet se, jestli ten územní plán v daném místě toho města a v daném čase skutečně reflektuje ty dobové potřeby, tak jak se o nich uvažovalo před nějakými 20 lety. Naše studie na rozstyly je ta zmíněnová. To znamená, ona si nekladla primárně za cíl ve všech aspektech respektovat stávající územní plán. Naopak cílem bylo popřát projektantovi jistou míru volnosti, která by ukázala, do jaké míry je možno s tím stávajícím územním plánem pracovat tvůrčím způsobem a do jaké míry je třeba ten jeho stávající půdorys nějakým způsobem pozměnit, upravit. Jenom na vysvětlenou, protože zdůrazňuji, že územní studie je nástroj pořizovatele, on to ve své podstatě je dokument interní. Skutečnost, že je široce prezentován, diskutován, jsou k němu přijímány připomínky, námitky a výhrady, je víceméně zvyklost, která nemá oporu v žádném zákonném předpisu. Je to princip otevřenosti a řekněme dobré vůle pořizovatele, že ta věc takhle probíhá. Je to samozřejmě také určitý způsob, jakým korigovat vlastně své vlastní úvahy podle principu víc hlav, víc ví a víc očí, víc vidí. Protože samozřejmě nikdo z nás není dokonalý a odezva zvenčí je zpětná vazba, je pro nás pochopitelně také důležitý perspektivem. Územní studie v žádném případě nepromýšlí to území způsobem, jakým architekt potom navrhuje domy nebo navrhuje jednotlivé ulice, ploty, předzahrádky a obrubníky, parkovací místa a podobně. Tomuhle tomu slouží podrobnější, nižší, další, pozdější formy územního plánování a samotného architektonického navrhování. Pokud bychom tedy skončili u toho, že tedy budeme vymýšlet, jakým způsobem
budeme zakreslovat do té územní studie odvodňování jednotlivých třeba travnatých ploch, spádování komunikací a podobně. Skončili bychom vlastně u prováděcího projektu na kompletní městskou čtvrť, což je samozřejmě čistá utopie, ale je to zcela nereálné. Takže územní studie slouží vlastně podklad jako dalším článkům veřejné zprávy, například dotčeným orgánům k tomu, aby se mohla na tu studii podívat a zamyslet se například nad tím, jaká další omezení třeba z takového způsobu zacházení s tím územím vyplynou. To znamená například, jaká jsou tam hygienická omezení, s jakými komplikacemi v tom dalším stupni navrhování se může takovýhle plán setkat a podobně. Je to zkrátka věc, která je položená na stůl proto, aby bylo o čem mluvit. Protože mluvit jenom nad barvičkami územního plánu je uvěřitelně abstraktní a pro dokonce i pro erudovaného člověka je to v podstatě čirčí pomysl, který je neplodný. K tomu, abychom se dobrali nějakým dalším úvahám, co s územím, je to potřeba se na něj podívat o něco málo podrobněji, o něco podrobněji, než je právě úroveň územního plánu, a to je tam územní studie, ale nikoliv tedy do úrovně plánování tedy jednotlivých domovních bloků, charakteru fasád, tvaru střech a podobně. Možná vás zarazí jedna věc, kterou vám o tom uvidíte na tom jednom výkresu, to je hlavní výstup celé té studie, to je takzvaný hlavní výkres. Bylo zvykem, že se územní studie kreslily skutečně až do úrovně fasád, předepisovalo se, jestli v parteru bude ten. Promiňte, mohl byste být trochu konkrétnější, my tady jako všichni máme omezený čas. Oni mají omezený čas. Já slyším zvukem, ale představuje proces pořizování studie, jak to funguje. Nebude to na hodinu, takže vás jenom poprosím. Dobře, já uzavřu dvěma větami. Všechno, co jsem vám teď řekl, byly odpovědi, které já jsem dával vám a vašim kolegům, vašim sousedům na předchozích dvou vlastně sezení. Jo, všechny tyhle, jsem si takřka jist, že všichni z vás se mi na tohle, to, co jsem vám teď řekl, ještě každý z vás dvakrát během toho večera zeptá. Takže jsem tomu předešel tím, že jsem tohle to všechno řekl teď na začátku a já na to potom v další diskusi odkážu. Takže to je vlastně z mé strany všechno a dávám prostor projektantovi, eventuálně někomu z dalších řečníků. Prosím vás, já se moc omlouvám. Já v rámci práva musím něco říct, pokud teda mohu. Já se moc omlouvám, já jsem chtěl poznámit, že na této akci svolané za peníze poplatníků daní. Poprosím, pane Parmačko, rychle, co chcete, děkuji. Chtěl bych avizovat, že pořizuju záznam, který by měl posloužit pro zbytek jižního města, ten, co se sem nedostal dneska, aby to bylo zdokumentováno, ta významná věc, územní studie Rostyl. Čili z toho budu v krátkosti jenom, to je ten foťák, má zájem o to pátno hned vepředu. Pokud tam náhodou budete, tak určitě ne v žádných situacích, kdy budete dehonestováni a tak dále. Čili to je cílem tohoto záznamu, tohoto foťáku. Technickou můžu. Bylo poučení o připomínkách, prosím bych poučení o námitkách. Ten proces pořizování územní studie vlastně nijak nepojmenovává ten institut námitek, připomínek, územní plán, stavební zákon, tomu žádný speciální termín nepřidává. Je to věc, která podléhá procesu správního práva pouze v tom smyslu, že ten, kdo podává námitku nebo připomínku, musí se jasně identifikovat úřadu. Správná připomínka v tom smyslu, že nestačí pouze adresa. Je třeba připojit ještě identifikátor v podobě buď data narození nebo rodného čísla. Je proto, aby takový ten digitální systém, do kterého my potom vkládáme ty vaše podněty, byl schopen takového člověka vůbec totožně zjistit, jestli vůbec existuje takový člověk. My tam pak máme potíže s tím, že tam se nedá překliknout do té další fáze zpracování bez toho, když neznáte tenhle údaj. Takže není to nic, co se pak objeví někde v nějakém souhrnu, že byste byli vystaveni se svými soukromými adresami i právě těmi údaji, ale je to čistě jenom ten mechanismus pro přijetí těhleto. Takže prosím vás pěkně, to nám vyšte do těch všech dopisů, e-mailů a podobně, datových zpráv, protože
protože to je nutná věc, on se to potom docela obtížně dohledává a my potom musíme ty lidi třeba zpětně oslovovat a ten proces se tím dost zdrkuje. Jinak deadline na podávání připomínek je 15. tohoto měsíce včetně. Znamená to, že pokud to na poštu donesete a oni to ten den ještě orazítkují, tak se nemusíte bát, že bychom to nevzali za své. My pak ještě čekáme samozřejmě, až k nám dorazí i tyhle ty poštou. Jinak to žádný další zvláštní úkon od vás nepředstavuje. Zkrátka je jedno, jestli se to nazývá stížnost, námitka, výtka a podobně. Žádný právní dopad z toho neplyne.